Hezký den. Já dnes budu odpovídat na otázku, která mi sice přišla do kurzu Láska je tvůj zdroj. Nicméně jedna část té otázky je natolik zajímavá z mého pohledu a má tolik důležitých souvislostí, že ji vezmu si i sem. A jde o to, že ta žena mi popisovala, že vstoupila do partnerství a s tím partnerem se vídají jednou za čas, zatím v jeho bytě. Ona žije v bytě, kde vlastně má celou tu svoji historii a ona už je nejenom maminkou, ale i babičkou a vlastně vnímá, jak má tyhle dva prostory jinak prosycené, že v tom svém domově je právě tou pečovatelkou, maminkou, babičkou, tou, která se stará, no ale potom, když jde za tím svým přítelem, tak má z toho obrovskou radost, protože tam sama sebe právě prožívá jako tu partnerku, milenku, lásku a vlastně tímhle způsobem nově objevuje a podporuje sebe sama. A je otázka, kde ti dva budou žít nadále a ona zvažuje, jestli je dobrý nápad, aby se nastěhoval k ní, což by bylo nejlogičtější, nejpraktičtější a podobně, ale také se trošku bojí, že vlastně, jestli do toho nezatáhne i tu svoji minulost z toho bytu, kde je celá její historie a kde ona vlastně sama sebe vnímá jinak. No mně se ta otázka moc líbila, protože mým koníčkem je vnímat právě i tu energii prostoru, kde se nacházíme. A rozhodně dávám za pravdu, že každý ten prostor, kde se pohybujeme, ať už je to domov, práce, nebo v širším kontextu země, tak má nějakou svoji určitou vibraci. Jednak má vibraci jako takovou, má nějakou svoje nastavení, kterým nás tvaruje k určitému prožívání, cítění se a podobně. A současně my do toho prostoru i otiskáváme sami sebe, takže místo, kde dlouho bydlíme, má tendenci nést celou naší historii se vším, co se tam odehrálo za těch 10, 20, 30 let nebo pár měsíců, podle toho, jak dlouho tam jsme. A všechny tyhle vlivy se jak kdyby sčítají a zabarvují naše prožívání a tím pádem i naše chování. A tak já bych řekla, že jo, je určitá tendence, že když ten muž přijde do toho prostoru, kde žena už má svoje určité zažité myšlenkové vzorce, pocitové vzorce, způsoby chování, že to nebude tak svěží, jako když ona chodí na návštěvu za ním. Ale myslím si, že to bude nejenom tím bytem, ale že to je zkrátka i tou situací. Že aktuálně oni se potkávají jako milenci, nicméně ve chvíli, kdy spolu začnou bydlet v jedné domácnosti, sdílet ten každodenní život, tak si myslím, že ty stopy našeho běžného fungování se zkrátka začnou rozprostírat i v tom vztahu. Každopádně, co s tím bydlením? A myslím si, že není zas tak špatný nápad si pro tuhle novou další fázi toho života třeba i právě najít nové společné bydlení, jak kdyby odejít z toho svého starého světa. Nicméně, pokud je to nějakým způsobem nepraktické, finančně náročné a já nevím, co všechno je ve hře, tak stojí i za zvážení to pozvat teda přítele, aby bydlel v té stávající domácnosti, ale tam bych doporučila udělat nějaké změny. A ty změny se týkají odkládání. A odkládání všeho, co už do toho nového života nepatří. A ta žena se mě právě ještě ptala, jestli by třeba stálo za to přepsat si svůj vztah k tomu bytu v nějaké meditaci, což je asi dobrý nápad, ale moje tušení je, že bude nutné zasáhnout do toho prostoru i fyzicky. A co to znamená? Znamená to vytřídit všechno, co mi už neslouží a co mi nepřináší radost. To znamená, co nepotřebuju a nebo co nemiluju. A to může zabrat hodně času. A pokud v nějakém místě žijeme pár let a nedej bože 10, 20, 30 let, tak ta místa většinou nesou hodně nejenom vzpomínek, ale i věcí, pokud je pravidelně netřídíme a nevyřazujeme. A tak moje doporučení je první krok
začít se zbavovat toho, co už není v souladu s tím, kým jsem teď a kým chci být. Možná to je ještě zajímavější se dívat na to, kým se chci stát, jakou ženou chci být. A já jsem v té otázce cítila takovou obrovskou radost z toho, wow, hurá, já už jsem zase i partnerka, já jsem žena, já nejsem jenom maminka a babička, ale já jsem milenka a prožívám lásku s mužem. A tak tomu bych dala asi velký důraz a dívala bych se, zda mě ty věci, které jsou v tom domově, podporují právě i v této znovu nabité roli. A to neznamená, že se vzdáme role maminky a babičky, ale můžeme se začít dívat na to, jak velkou váhu si přejeme, aby to či ono mělo v našem životě. A pokud třeba v tom stávajícím bydlení zabere 100% prostoru právě maminka a babička, tahle role, tak bych to trošku ubrala a dala bych tam prostor pro roli milenky, partnerky, lásky. A jak to dělat konkrétně? První fáze, jak už jsem říkala, je vyhazování a odkládání a rozdávání toho, co už nám neslouží. A to může být třeba i několika měsíční proces. Záleží, kolik toho doma máme. A tak my jdeme krůček za krůčkem, místnost za místností, skříň za skříní, šuplík za šuplíkem. Jo? Může to znamenat, že si vyhradím 10 minut denně, během kterých něco odložím, něco vytřídím. A opravdu se dívám na to, aby se mnou zůstalo pouze to, co mě dělá radost, a nebo co potřebuju. Jo, to můžou být důležité dokumenty, nemusíme z nich mít radost, ale neznamená to, že je třeba hnedka můžeme vyhodit. Ale opravdu všechno ostatní pouštět, pouštět, pouštět. Což bývají i emocionální procesy, protože na některých věcech lpíme, přestože je nemáme rádi a přestože nám neslouží. Každopádně právě i ten emoční proces toho odkládání něco mění v nás. A tím cílem je, aby my jsme žili v prostoru, kde kamkoliv se podíváme, tak máme dobrý pocit. Není tam nic navíc a současně tam máme vše, co potřebujeme. A je to nejenom o množství předmětů, ale je to i o charakteru předmětů, barev a tak dále. A jak už jsem zmínila, v kontextu otázky bych doporučila podpořit tu roli partnerky, milenky, lásky, jo, ženy, která žije s mužem. A co vlastně patří do takového bytu? Ženy, která žije se svým mužem a mezi kterými kvete láska a vášeň. Jo? Jak vypadá takový byt? A jaké jsou v něm barvy, jaké jsou v něm tvary, jaké jsou v něm předměty? A na tu vizi se dívat, to je velmi, velmi důležité, protože my, když pak jdeme tím procesem, otevřeme ten šuplík a začneme ty věci třídit a odkládat, tak se v tom často velmi snadno ztratíme a začneme se dívat na ty jednotlivé předměty. Proto je důležitý mít před očima to, jaký chci žít život, jakou chci být ženou. A potřebuju tenhle kousek oblečení k tomu, abych byla tou ženou, nebo je tenhle kousek oblečení něčím, čím jsem byla, ale už se s tím neidentifikuji. Jo? Proto je důležitá ta vize toho, kým chci být, jak se chci cítit. A vlastně každý ten předmět, který beru do ruky a rozhoduju se, jestli zůstane nebo půjde, si dávám do kontextu té vize toho, kým chci být, jak sama sebe vnímám, jak sama sebe chci prožívat a jak se chci cítit v tom mém domově. Tak to je ten proces odkládání. A pak je další krok a to je třídění, uspořádávání, kdy se třeba můžeme podívat na to, jestli chceme někam přesunout stůl nebo skříň a nějakým způsobem upravit to uspořádání bydlení. A samozřejmě, pokud tam má vstoupit muž, tak to znamená i udělat prostor pro něj, pro jeho vkus, pro jeho věci i fyzicky. A vlastně třeba tvořit ten domov společně, tak aby se v něm oba cítili dobře, tak aby i on tam byl zastoupen. A nebylo to jenom, že vstoupil do té historie, která už je tam hotová, ale že část té historie odešla a on začne prosicovat ten domov i tou svojí energií a svými věcmi. A to může být i společný proces, kde chceme mít jídelní stůl, psací stůl, tuhle skříň, tamtu skříň,
jakou barvu záclon, jo? A může být, že tomu muži je to úplně jedno, jaká je barva záclon. A nemusíte to s ním nutně řešit, ale dívat se na to, jak on by mohl být zastoupený v tom domově, aby i jeho to podporovalo. No a třetí krok, který bych chtěla zmínit, je i energetická očista. A to může být čištění v prostřednictvím zvuků, vykuřovadel, soli. Jo? Třeba můžete nasypat sůl na podlahu a pak ji zamést nebo vysát, nechat ji tam nějakou dobu ležet. Já vím, že je to nepraktické, že tam nemůžete potom chodit, ale sůl je známá tím, že má tendenci schopnost jako nasávat a to, co nám neslouží, a vstřebávat. A tak vlastně i energeticky ta sůl může pak odnést s tím vysátím nebo zametením ty energetické stopy, co se v tom prostoru odehrávalo a za čím už chceme udělat čáru. Takže to je další forma očisty. No a třeba v tradičním čínském feng shui oni mají takový rituál, že jednou za rok změní místo veškerého nábytku, což neznamená, že byste nutně museli všechno přestěhovat, ale oni to dělají třeba i tak, že skříně odtáhnou kousek ode zdi a na 24 hodin tam nechají proudit čerstvý vzduch, tak aby se rozproudila energie v celém tom bytě. A možná si vybavíte, pokud máte zkušenost s malováním, kdy přestavíte všechen ten nábytek, musíte ho odebrat z těch míst, kde je, od těch zdí, že to najednou okamžitě změní a osvěží tu energii prostoru. A tak to také stojí za zvážení udělat právě takovou důkladnou očistu. A opět, energie je jedna věc, ale to, že opravdu vytřu prach a vysaju že to je současně fyzická a energetická očista, která, jak už jsem říkala úplně na začátku, se zpravidla neobejde, pokud už nežijete nějakým minimalistickým způsobem života, se neobejde bez toho, že bychom odkládali věci, které už nejsou součástí toho, kým jsme teď a kým si přejeme být. Což neznamená, že si nenecháte žádné vzpomínky, ale necháváte si opravdu takové, které ve vás rozprostřou krásný pocit, které vám udělají radost. A tak, abych to uzavřela, přizvat si nového partnera do domova, kde jsem dlouho žila, kde je moje minulost, i taková, od které se vlastně už chci osvobodit, nebo nechci, aby ty role z mé minulosti, maminky, babičky, pečovatelky, zabíraly veškerý můj život, tak to opravdu můžeme podpořit i skrz to, že to bydlení nějakým způsobem upravíme, že odložíme anebo ubereme to, co reprezentuje ty role, které už opouštíme nebo oslabujeme v našem životě. A naopak si to bydlení uspořádáme tak, aby bylo v souladu s tím, jak se identifikujeme a kým se chceme stát. Jo? A to opravdu znamená, že se ptáš sama sebe, co nosí ta žena, která je v daném případě partnerkou, milenkou, vášnivou, láskyplnou ženou. Co má na sobě, jaké předměty ji obklopují, jaké barvy, jaké polštářky, jaké tvary, jaké materiály. A může to znamenat třeba i hodně razantní přeměnu domova, ve kterém se potom budeme cítit opravdu dobře. A to je ta dobrá zpráva, že není nutné se přestěhovat, pokud třeba ten byt nebo dům je jinak dobrý, má dobré dispozice, je nám v něm hezky, ale tou vnitřní proměnou toho bydlení opravdu můžeme uzavřít ty určité koleje minulosti, které nás tvarují tím či oním způsobem, a začít se tvarovat trošku jinak, aby ten prostor vypadal jinak. Protože opravdu to, kde trávíme svůj čas, to prostředí, to, na co se díváme, co nás obklopuje, do značné míry stimuluje naše myšlení a prožitky určitým způsobem. A to je v podstatě základ feng shui, organizace, třídění, dělání pořádku, uspořádat si ten prostor, ve kterém se pohybujeme tak, aby nás podporoval a byl v souladu s naší životní vizí. Tak já doufám, že tahle inspirace vám přišla vhod a možná už jste třeba i uprostřed nějakého procesu odkládání, nebo vás to teďka inspirovalo, že si řeknete, to zní zajímavě, to zní dobře, to bych měla podniknout.
A pokud se do toho pustíte, tak vám moc držím palce. A opravdu stačí po malých krůčkách, ale konzistentně, protože když každý den uděláte něco málo, tak za měsíc je to hodně. A můžete si všimnout té změny, která se děje nejenom kolem vás, ale pak i uvnitř vás. Budu ráda, když tohle video se vám líbí, tak ho lajkujte, sdílejte, komentujte, ať se dostane i mezi další lidi. A můžete se také přihlásit k odběru na mém YouTube kanálu, aby vám přišlo upozornění pokaždé, když zveřejním něco nového. A úplně aktuálně v době natáčení tohoto videa za pár dní nám začíná kurz pro ženy online, 4-týdenní, a je zaměřený na to, abychom podpořili a uzdravili náš vztah k mužům, což zahrnuje archetyp muže jako takového a spadá sem i tatínek a vztah s tátou a vztah s partnerem a potažmo i ex-partnery, mužskou a ženskou polaritu a různé způsoby, jak máme tendence prožívat náš život. A já tu skupinu žen budu provázet skrz uzavřenou facebookovou skupinu, skrz instruktážní videa, meditace. A přestože ten kurz je na 4 týdny, tak přístup k němu zůstává celý další rok, takže je možné ho jít ve svižném anebo i volnějším tempu a využít tu sílu i mojí podpory a sílu té skupiny, která spolu s tímto seminářem vzniká, jak už jsem říkala, na uzavřené facebookové platformě. Mějte se krásně a budu se těšit zase na viděnou.